svatební dar v podobě perníkového srdce pro prince Williama a Kate Middleton. Hudební hvězda Markéta Irglová vystoupila ve Valašsko-Meziříčském M-klubu. Valašské Meziříčí se pomalu stává městem tance. Dobrý den, dnes vám přinášíme druhý díl zpravodajského speciálu z Valašska. Je to souhrn těch nejzajímavějších událostí, tak jak je zachytili naše televizní kamery v průběhu roku 2011. Následující reportáže ze Vsetína, Valašského Meziříčí, Rožnova pod Radhoštěm a Zubří mapují události druhého čtvrtletí tohoto roku. Už po 15. v řadě přivezl vodník Bečvoch se svou družinou klíč k odemčení řeky Bečvy, aby tak na Valašsku odstartoval novou vodáckou sezonu. Tento rituál je naplánován vždy na první jarní sobotu v roce. Ať se nám všem krásně jezdí a choroby se nám vyhýbají. No já to letos otvírám, ať teda je hodně vody, no, tak někomu se to nebude líbit, ale nám vodákům, jo. Právě tak to byla v sobotu dopoledne odemknuta řeka Bečva pro všechny milovníky vodáckých sportů. První letošní jízdu si nenechala ujít přibližně 20 vodáků, mezi kterými nechyběli ani nejmladší adepti tohoto sportu, kteří už ale nejsou žádnými nováčky. V loni už jsme s nima sjeli 4 dny Vltavu, docela bez problémů, protože měli nějaké hračky na lodi, takže vydrželi ty 4 dny opravdu tu Vltavu upádlovat. Od září byl ve Vsetíně také založen oddíl pro nejmenší vodáky. Ne každý z dospělých vodáků si ale svou výbavu po zimě stihnul nachystat a tak si někteří museli své gumové miláčky do poslední chvíle před větím připravovat. Ta naše tady má trošku díru, tak musíme dofoukávat častic. Kam to dneska až vidíte, že dojedete? Kousek, jenom koupacího mostu tady. Dole. Takže na Bystřičku to nevypadá, jo? Až... Má málo vody. To je snad poprvní za těch 15 ročníků, co je tak málo vody. Takže už první stížnost na Bečvocha? No tak na Bečvocha, spíš na svatého Petra, jako, že to udělal přesně obráceně, než měl. Nedostatek vody ale na úseku od Vsetínských lázní až do Lásku nikoho výrazně nepotrápil. Své další akce chystají vsetínští vodáci na Ostravici a Moravici. Sjíždět by se ale také měla i Bečva. V případě dostatku vody by to mělo být na 1. máje. Svatební dar v podobě perníkového srdce princi Williamovi a Kate Middleton vyrobili mladé cukrářky ze Vsetína. Naše televize nesměla chybět u toho, když svůj výtvor pro anglický královský pár představili poprvé novinářům. Za velkého zájmu médií představili studentky Vsetínské střední odborné školy Josefa Sousedíka tyto perníková srdce, které by chtěli darovat princi Williamovi a Kate Middletonové jako svatební dar. Výroba obou sladkých klenotů probíhala pod odborným dohledem Jaroslavy Londové. Srdce budou věnována novomanželům a bude tam vždy uvedena autorka toho srdce, takže nemáme přímo vytipované, že jedno srdce by mělo být pro Kate, druhé pro Williama, obě dvě jsou společná. Srdce jsou zdobena filigránským tečkováním a mřížkami připomínající velmi jemnou krajku. Tohle srdíčko mě trvalo asi zhruba měsíc. Chodím ještě do školy, takže volné časy, kdy jsem měla čas prostě vyrábět. To ale jestli se tato krása z Valašska nakonec dostane až k novomanželům, rozhodne zřejmě náhoda, protože zapsat je na oficiální seznam darů není vůbec jednoduché. Jednali jsme s ambasádou ohledně toho, jak ta srdce dostat až do rukou prince Williama. Nicméně myslím si, že to přes ambasádu ve finále nebude možné, asi zřejmě z nějakých bezpečnostních důvodů, takže předpokládám, že to budeme odesílat tak jako tisíce jiných lidí leteckou poštou. Myslíš si, že se ty vaše srdce dostanou až k princi? Tak doufám v to, že se tam dostanou a že bude taky překvapený. O čem se ale už v tuto chvíli mluví jako o téměř jisté věci je, že stovka takovýchto malých srdcí ze Vsetína bude při troše štěstí součástí slavnostní recepce v Praze. Nás oslovila britská ambasáda, jestli bychom byli schopni na 29. dubna vyrobit 100 trošičku menších perníkových srdcí. Oba perníkové skvosty pro Williama a Kate chce škola odeslat do Anglie už příští týden. Valašské Meziříčí bylo nějaký čas bohatší o nevšední atrakci, která lákala zvědavce a připomínala americký Hollywood. Na místním kopci Helštín se objevil obří nápis Valmes, viditelný ze vzdálenosti až několika kilometrů.
Kdo a kdy 2 metry vysoký nápis na kopci Helštín umístil, vědí snad jenom jeho anonymní tvůrci. Podle textu, který vytvořili, lze usuzovat na místní patrioty. Jestli se nepletu, tak to tak bylo minimálně už 2x. Samozřejmě, že to nebylo z takového pevného materiálu, jak je to teď. Bylo to pravděpodobně z polystyrenu, takže to vždycky zmizelo. Nicméně tady toto vypadá na nějakého velkého patriota. Nápis je vidět i ze vzdálenějších částí města. Aby ho neodnesl vítr, autoři písmena připevnili ke konstrukci z dřevěných hranolů a ocelových armatur zapuštěných do země. Jsem z toho docela překvapený, principiálně proti takovýmto záměrům nemám nic negativního, nicméně to spojení s tím pietním místem se mi nezdá 2x vhodné, respektive zdá se mi nevhodné. Sporné umístění v blízkosti památníku obětem válek se zdá být jedinou vadou na kráse jinak zajímavého nápadu. Rovněž nemám nic proti takovým akcím, ale tady na tomto místě si myslím, že to je skutečně nevhodné. Vedení radnice chce nejprve zjistit, jestli obří nápis nestojí na městském pozemku a podle toho rozhodnout o dalším postupu. I když byla letos cyklostezka Bečva díky časnému jaru hojně využívána už několik týdnů, oficiálně zde byla letošní sezona zahájena až poslední dubnový den. Na stezce dlouhé 141 km se úderem 10. hodiny na několika místech současně rozjeli skupiny cyklistů, aby tak symbolicky zahájili její provoz. Rožnov pod Radhoštěm se stal v sobotu 30. dubna v poledne cílem 2 hlavních cyklistických tras. Na oslavu zahájení letošní sezóny sem po cyklostezce Bečva přijeli jezdci od Horní Bečvy i z opačné strany od Valašského Meziříčí, aby se stali svědky jejího symbolického odemčení. My jsme startovali slavnostním startem z Valašského Meziříčí od koupaliště. Byla to poměrně velice příjemná jízda, jelo nás poměrně hodně. Stezka má za sebou první rok provozu a je hojně využívána místními i návštěvníky města. Já jsem především ráda, že to velmi pozitivně přijali občané. Každý den, kdy je pěkné počasí, ale někdy je horší počasí, vidíte na cyklostezce spoustu cyklistů, bruslařů i chodců, takže si myslím, že především pro občany města je to úžasné vyžití a pro turisty samozřejmě velké lákadlo. Je to super, že to tady je, protože to tady chybělo i na kolečkové brusle a tak, že se to dá využívat i pro mamky a tak. Práce na cyklostezce Bečva ještě nekončí, v plánu je její další rozšiřování. Pokud se nám podaří to ještě dodělat směrem na Vsetín a propojit na Hustopeče a Hranice, tak si myslím, že ta cyklostezka tady Bečva bude jako fantastická i pro hosty, kteří přijedou do našeho regionu. Součástí slavnostního odemčení cyklostezky byly v Rožnově pod Radhoštěm nejrůznější soutěže určené malým i velkým. A kdo chtěl, mohl stezku otestovat na kolečkových bruslích z improvizované půjčovny. Požár ve sklepení mateřské školy na Trávníkách byl zřejmě na začátku května velmi nepříjemným zážitkem pro 15 dětí. Ty musely být evakuovány z objektu kvůli štiplavému kouři, který se valil z budovy. K požáru pravděpodobně došlo v důsledku poruchy elektroinstalace ohřívače vody. V pátek o 15:30 odpoledne vyjeli vsetínští hasiči k mateřské školce na Trávníkách. K požáru zde došlo ve sklepních prostorách. Po zkratu zařízení dole v suterénu to vypadalo tak, že děti byly do 2 minut evakuovány vlastně na zahradu ven. Některé v papučkách, některé jenom v tom, co měli na sobě, ale všichni se dostali do bezpečné zóny. Hasiči museli použít při zásahu v suterénu školky, kde je umístěn výměník dýchací přístroje. Na místě zjistili, že došlo pravděpodobně ke zkratu na elektrickém zařízení. Jsme zjistili požár v jedné místnosti, která byla silně zakouřená, došlo tady vlastně k přehoření vodovodních trubek, takže ty sklepní prostory jsou i částečně zatopené. Teďka řešíme momentálně, jak dostat vodu ze sklepních prostor, která je silně znečištěná požárem. Jak tomu došlo, k tomu požáru, si myslíte? Nemůžu to říct, na místo byl povolán náš vyšetřovatel, který potom sdělí vám víc. Během několika minut se podařilo přívod vody uzavřít, přesto zde musela být nasazena kalová čerpadla k jejímu odsávání. Po hledání místa vyšetřovatel konstatoval, že požár vznikl v prostoru technické místnosti, kde došlo pravděpodobně k závadě na elektroinstalaci u ohřívače vody. Požár poškodil jak rozvody elektřiny, tak také vody, ale i část technologií. Požárem způsobená škoda byla odhadnuta zhruba na 500 000 korun. Zásah hasičů se stal středem pozornosti jak evakuovaných dětí, tak i přicházejících rodičů. Provoz předškolního zařízení v tomto týdnu omezen nebyl. Požár totiž naštěstí nezasáhl nově zrekonstruovanou kuchyň, která se rovněž nachází v suterénu budovy.
Každoročně v květnu pořádá modelářský klub v Zubří výstavu spojenou s řadou doprovodných akcí. Součástí letošního setkání modelářů a celého regionu bylo finále Moravsko-slovenského poháru automodelářů. Obří modely letadel, do detailů propracované makety lodí, vrtulníků automobilů a desítky dalších exponátů byly k vidění uplynulý víkend v Zubří. Je tady více než 50 letadel, kolem 40 aut vystavených a všechno je to funkční modelařina. To znamená, všecko, co je tady k vidění, tak je plně funkční. Výstavu ozdobily skutečné rarity, modely mistra světa Dana Hrachovce ze Zubří nebo plně funkční model ostravského vystavovatele. Největší raritou je tady maketa proudového letadla MiG-15 od Michala Dvořáka z Ostravy a zvláštností toho modelu je, kromě jeho špičkového zpracování, že je skutečně poháněn plynovou turbínou. Na své si přišli i milovníci historie. A jsou tady klasickou stavbou stavěná letadla z 50. 60. let a potom takzvané oříšky. To jsou mini makety na gumový pohon nebo na motory poháněné kysličníkem uhličitým. Doplněním akce byla také modelářská burza. Kromě fandů letectví ze širokého okolí přijeli do Zubří i partneři ze Slovenska. Tyto exponáty, které tu jsou, můžeme ocenit špičkové, protože jsem modelář 40 rokov a takáto práce, to je práce na několik roků. Nádherné věci. Činnost zuberského klubu podporuje i město. V suterénu Domu kultury poskytlo modelářům prostor pro vybudování nové moderní autodráhy. O víkendu se zde jelo za účasti modelářů z celé Moravy a Slovenska finále Moravsko-slovenského poháru. Je tu nádherná dráha, příjemní lidé, perfektní kolektiv, takže velmi rádi tu chodíme závodit s autami dolů na autodráhe, malé auta 1:24 alebo mini Z-ka. Na pouhých 14 dnů přiletěla v květnu tohoto roku hudební hvězda Markéta Irglová koncertovat do České republiky. Po Praze a Brnu vystoupila ve svém rodném městě Valašském Meziříčí. Koncert v místním M-klubu si užívala nejen zpěvačka, doprovodná skupina, ale samozřejmě i všichni diváci. Interpretka Oscarové písně Falling Slowly Markéta Irglová představuje na turné v Česku poprvé vlastní samostatný projekt. Na své květnové turné přizvala tři přátelé hudebníky. Kamarádka z Iránu se jmenuje Aida Shahkazemi, potom kytarista Simon Good z Irska a z Chicago na basu Tim Eisler, takže jsme čtyři. S Markétou jsem se setkala v New Yorku, byla jsem se podívat na její vystoupení. Brzy poté mne pozvala ke koncertování s její kapelou, tak jsme se spřátelili a tam také začal náš projekt. V srpnu vydá Irglová své první solové album Anar, obsahující 12 autorských písní a právě v M-klubu zazněla většina z nich. Já jsem hrozně ráda, že jsme tady vůbec v Česku, že máme tu možnost, protože my toho máme teďka celkem hodně a zvlášť, jak vyjde deska, tak to potom teprve začne, to už asi mi nevíde takhle tomu věnovat celých 10 dní na obětí Česka, takže jsem ráda, že jsme to takhle stihli. Kamarádka Aida, virtuózka hry na perský buben, si Českou republiku přímo zamilovala. Je to přenádherná země, chtěla bych poděkovat za to, že mě zde lidé tak vřele přijali. Je mým velkým potěšením zde být. Děkuji. Na koncertování v Česku se meziříčská hudebnice velmi těšila. Takové prázdniny, kdy večer si zahrajeme pár písniček před publikem, spíš než by to bylo jako nějaká práce, takže je to hrozně fajn atmosféra. Markéta momentálně žije ve Spojených státech, kam se už také za pár dnů vrací. Po turné v Česku jedeme zpátky do Ameriky. Do konce roku máme v podstatě rozplánované. Když nejsme na turné s americkou kapelou, tak máme solový projekt, koncerty a promo různé, takže no, do konce roku toho máme hodně. Český jazyk, matematika, ale také strojírenství a nebo třeba chemie. Právě tyto a další předměty byly na Vsetínské průmyslové škole na denním pořádku při letošních ústních maturitních zkouškách. Už druhý týden probíhají ve Vsetínské střední průmyslové škole strojnické ústní maturitní zkoušky. Středeční dopoledne patřilo prověrkám znalostí z českého jazyka a odborných předmětů.
To znamená, v oboru strojírenském je to stroje a zařízení, strojírenská technologie, pak máme vlastně takzvanou praktickou zkoušku, aplikovaná informatika, kde naši kluci vlastně vypočítávají strojní součásti, konstruují, a v technickém liceu máme zase matematika, fyzika, strojírenství a pak tam máme taky aplikovanou informatiku. Letos maturují na vsetínské průmyslovce 4 ročníky, což je dohromady 112 žáků. Zatím to vypadá dobře, uvidíme, co se vytáhne. Tady doháníš nějaké ještě poslední učivo nebo jenom opakuješ? Takové, ať ještě vím předtím něco. Jo, pocity, no. Hrůza. Suský zář, takže děsběs. Co bylo za otázku? A jak to dopadlo? Spojky jsem dostala a doufám, že to dopadlo dobře. Já jsem si vytáhnul Kytici od Karela Jaromíra Ebena, přímo baladu Polednici, a já myslím, že jsem to zvládl docela dobře, protože jsem to nedávno četl a byl jsem schopný o tom říct něco. Letošní premiérové státní maturity ale mají také i své problémy. Pořád tady nemáme souvislost maturitní zkoušky s přijímačkama na vysoké školy. Některé vysoké školy už dávno své přijímací zkoušky vyhlásily, takže někteří studenti paradoxně ještě ani nedělali maturitu, už byli přijati podmínečně na vysoké školy. Takže ani ta maturita, která by měla být výstupem, zatím není prostředkem na dostání se na vysokou školu. To si myslím, že do budoucna by mělo být. Dalším problémem je také velké administrativní zatížení škol. Písemné maturitní zkoušky následně budou pokračovat poslední květnový a první červnový týden. Celkové výsledky maturit by měly být známy 17. června. Spojené národní kosmické agentury. To bylo hlavní motto letošního jubilejního ročníku přátelského setkání Moravanů a Slováků na hřebení Javorníků. Celodenní program tedy tentokrát vyvrcholil vystřelením novodobého československého kosmonauta do vesmíru. V neděli 29. května se na Kohoutce sešli obyvatelé obou stran hranice, aby už po desáté demonstrovali své dobré vztahy a přátelství při bezhraničním valašení. Jeho letošním tématem bylo obnovení československého vesmírného programu. Tomu byly podřízeny všechny soutěžní disciplíny pro malé návštěvníky. Děti prolézaly modulem kosmické lodi, vyhýbali se roji meteorů nebo nacvičovali pohyb ve stavu bez tíže. Pro všechny případy si také natrénovali zneškodnění nepřátelských mimozemšťanů a hašení lunárního modulu. Češi i Slováci pak nominovali své zástupce do výběrového řízení na novodobého kosmonauta. Z několika vyřazovacích kol nakonec vyšel vítězně zástupce české strany, kterého čekal start do kosmu. No se možná zdá, že to byl jenom malý skok, ale myslím si, že to byl prostě obrovský vzlet pro československé letectví a spíš kosmonautiku tady. Bezhraniční valašení přilákalo na Kohoutku i mnoho lidí dříve narozených, kteří si tady s chutí zatančili na písničky v podání českých i slovenských folklorních souborů. Já si myslím, že je to velmi dobré takéto stretávání se lidí z té moravské a slovenské strany hranice. Je to velmi příjemné setkání, kde si můžu v takomto nádherném přírodním prostředí trošku oddychnout, poznat se. A já si myslím, že tato akce má velkou perspektivu i do budoucnosti a že se budeme ještě dlouhé roky stretávat. Celých 10 milionů. Právě tolik muselo město Rožnov pod Radhoštěm seškrtat z výdajů rozpočtu na rok 2011. Důvodem takto razantních úspor byly daňové příjmy města, které byly nižší, než se předpokládalo. Úsporná opatření se dotkla oprav, mest úředníků i příspěvkových organizací města. Městský úřad, příspěvkové organizace včetně škol, hasičů, městské policie nebo té klubu kulturní agentury a knihovny se musí uskromnit. Příjmy města za první čtvrtletí jsou menší, než předpokládal rozpočet sestavený na základě prognóz ministerstva financí. Tak jak je to zatím ten trend, tak by to znamenalo, že nám bude chybět 10 milionů korun na účtech koncem roku. Úspory se dotknou například odboru správy majetku, který musí přehodnotit potřebnost některých naplánovaných oprav. Totéž budou muset provést i příspěvkové organizace. Méně peněz zbude na kulturu i na cestovní ruch. Fyzicky nám prostě ty finanční prostředky nepřicházejí na účty v takové výši, jak jsme předpokládali. Takže abychom se nedostali do budoucna do velkých problémů, tak musíme na to reagovat a omezit své provozní výdaje průřezově přes všechny oblasti, které město zajišťuje. Alternativou tohoto řešení by bylo zadlužení města úvěrem. Tuto cestu však vedení města zamítlo. To je taková ekonomická sebevražda brát si úvěr na provozní výdaje. To se jenom hrne před sebou a zhoršuje se problém v následujících letech.
Situace s městským rozpočtem však není úplně černá. U nedaňových příjmů a dotací je na tom naopak lépe, než se při sestavování letošního městského rozpočtu předpokládalo. Valašské Meziříčí se pomalu stává městem tance. První červnový víkend proběhl na nádvoří zámku Žerotínů čtvrtý ročník festivalu Tanec 2011. Dvoudenní akce nabídla návštěvníkům bohatý program a zvučná jména světové baletní a taneční scény. Na otevřené scéně na nádvoří zámku Žerotínu ve Valašském Meziříčí proběhl čtvrtý ročník festivalu Tanec 2011. Slavnostní zahájení dvoudenního festivalu proběhlo v pátek 3. června. Je to vlastně celoroční práce, ta dramaturgie se připravuje po celý rok a pak je to intenzivní práce celého týmu. Organizátorům se podařilo do programu zařadit vystoupení světově uznávaných umělců a těší se i podpory ze strany města. Já jsem se pozorně díval jak předloni, tak v loni a tak i letos. Letos to hodlám zůstat až úplně do konce a musím si říct, že tak uchvatná podívaná, tolik krásy vidět najednou se málo kdy poštěstí. Moderátorem obou večerů byl známý tanečník a choreograf Jaroslav Kuneš, který festivalem provází už 3. rok a proto může srovnávat a hodnotit. Co se týče úrovně potom těch večerních programů, tak to jsou povětšinou absolutně špičkový soubory, takže fakt, ačkoliv se zdá, že se jedná o malý festival, tak ten festival jako svým rozměrem kvalitou patří k těm největším. Festivalu přálo počasí a skvělou náladu a atmosféru si užívali nejenom diváci, ale také vzácní hosté a umělci. Byl to krásný zážitek a to, jak Borovičkovi paní Milada s mužem ten festival připravují, tak je, myslím, úžasná věc a vůbec to tady s tancem dělají, tady v regionu. Možná nebo právě díky tomuto festivalu se město Valašské Meziříčí stane městem tance. Pořadatelé již teď začínají přípravu na další ročník. Poděkování za trpělivost občanům a slavnostní přestřižení pásky. Tak vypadalo červnové otevření zrekonstruovaného náměstí Svobody v centru Vsetína. Peníze na investici získala radnice z evropských fondů. Nová podoba náměstí přinesla ale i rozporuplné reakce. Takto se v pondělí 13. června stříhala páska na nově zrekonstruovaném náměstí Svobody. Práce zde probíhaly téměř 7 měsíců a provázely je problémy a zpoždění. I díky tomu se město při přebírání stavby zaměřilo na kvalitu provedených prací. Na všechno jsme se nechali vystavit certifikáty, nechali jsme se vystavit další certifikát údržby tak, abychom nějaké případné vady, případné nesrovnalosti měli možnost reklamovat jak u architekta, tak u dodavatelské firmy. Nás zajímaly názory lidí, kteří se procházeli po novém náměstí. Otázka tak byla jasná. Jak se vám nová podoba náměstí Svobody zamlouvá? Je akce Vsetín zelený město a to není. Tady, že můžou ty děcka i létat si a tam na těch puntíkách můj ogara chodil, skákal po ní a se mu to taky líbilo, no. Opravdu jedna velká hruza, katastrofa, zbytečně vyhozený prachy a muselo to stát strašně moc určitě. A jsem zklamaná, že tomu náměstí zmizela zelená plocha. Připadá mi, že ty materiály jsou příliš kontrastní a že není důvod se tady zdržovat, že lidé budou pouze procházet a nemají důvod tady zůstat. Si myslím, že ten design se úplně nepovedl, myslím si, že by to tady chtělo víc zeleně a myslím si, že předtím to tady bylo rozhodně hezčí. Jako student jsem tady studoval ještě v tom starém náměstí, tak to bylo trošku rozdíl, no, ale tak je to lepší. No. Nevíme, jak to bude vypadat, já jsem neviděla žádný ještě návrh jako takhle nějak. To už je hotové teďka. Už je hotové, aha. To už je hotové. Tak až vyrostou stromy, tak bude krásné. Tu není absolutně žádný stínek pro ty maminy, kde se mají schovat. Však budou stromy. No jo, ale za 60 let nebo za 80, no. Nevyřešilo to teďka nic. A ta povrchová úprava je taky špatná. Samý beton, takže nic moc. By řekla, že mohlo být, kdyby to nechali jak předtím, tak to bylo lepší. Je to rozhodně lepší, než to bylo, tedy, ale že bych byla příliš nadšená, nevím, něco mě tu chybí, voda nebo nějaký něco. Rekonstrukce náměstí Svobody přišla na více jak 19 milionů korun, z čehož 85% zaplatila Evropská unie a zbývajících 15% šlo z městské kasy. Práce v centru města budou pokračovat druhou etapou, kdy na ulici Žerotinova vzniknou další parkovací místa. Lehokolo nebo lehociped – dopravní prostředek, který vám umožní překonat dlouhé kilometry, aniž by vás rozbolela záda, zápěstí nebo sedací partie.
Vyznavači tohoto způsobu jízdy si dali sraz v Rožnově pod Radhoštěm. Majitelé lehokol z Moravy, východních Čech, Prahy i Slovenska se o víkendu sjeli do rožnovského autokempu. Původně začínali všichni na klasických kolech, teď však na své lehocipedy nedají dopustit. A důvod? Samozřejmě lenost. Lenost je matka pokroku. Protože to je pohodlnější, lepší se na tom sedí. Nebolej ruce za krkem a zadek, když se na tom sedadle. Takhle se mi to zdá lepší. Na lehokole tak není problém ujet denně i 200 kilometrů. Snad jen do těžkých terénů je lepší klasické horské kolo. Lehocipedy se kromě způsobu jízdy liší i výbavou. Zrcátko je víceméně taková dost nutnost, protože otáčet se, dívat se do sebe, je za sebe teda, sledovat provoz za sebou je problém. Některá lehokola mohou svým vybavením směle konkurovat i motocyklům. Radek Pečínka to své doplnil o brzdová světla, blinkry a výkonný sound systém. Zvonek je tam pořádný taky. Jiní se při jízdě nespoléhají jen na sílu vlastních nohou. A jsem to vybavil motorkem a baterkou, takže ve stáří je to dobrý pak na ty kopce. Přesedlat z klasického kola na lehociped prý není nic složitého. Začátečníkům dělá chvilku problémy rovnováha. Kopce jsou taky trošku horší, ale to je všecko o tom, že se zapojují trošičku jiné svaly na nohou než na klasickém kole, takže když je člověk už potom vycvičí a vyjezdí se, tak už i ty kopce nejsou problém. To ostatně dokázali sami účastníci srazu, když se z Rožnova vydali na výšku. Jejímž cílem byl vrchol Pusteven. Tak, a to je z událostí druhého čtvrtletí tohoto roku vše. Přeji vám příjemné a klidné prožití vánočních svátků. Třetím čtvrtletím vás bude provázet kolega Libor Čada. Já se s vámi po novém roce budu těšit opět na viděnou.